Takže nazdar lidi, vítám vás u mého nového videa z hry Minecraft a dneska už tady má 43. díl, jestli se nepletu, asi, sorry, to jsem nechtěl. A jo, mám pro vás jednu super novinu. Stáhnul jsem si mod do tady do Minecraftu, protože že v tom launcheru teďka vyšel Minecraft 1.15 s 4Gem i s Optifinem zároveň, což je úplně super, co znamená, že Optifine a ještě to si neukážu, a ještě jsem se stáhnul mod, který se jmenuje FPS Reducer a můžete vidět FPS tady na vrchu a i tady. Tak a asi si říkáte, kam nám zmizel výtah. No, zmizel prostě. A ještě se asi budete ptát, kam nám zmizel sklad. Přesunul jsem to skladiště jasně níž. Asi dolů, hnedka vám ukážu, kam a proč. Takže vlastně proč, tak vám se můžu říct teď rovnou. Protože ten sklad byl hrozně malej, teda aspoň pro mě byl malej. Jo, jako na ty všechny itemy to opravdu, to se fakt nedalo. A tak jsem ho posunul až takhle, až sem. Jo, tady bude náš sklad, počkejte, se slyší rentu. Tak a asi my máme tady úplně nový systém, tady těch čestek. Vlastně úplně nový. No zkrátka je to v podstatě úplně to samé jak minulé. Jenom s tím, že tady tak prostě hopper s čestkou jako navíc. No a to je asi všechno, co je tady novýho. Tak, ale ta, co dneska máme v plánu? Dneska máme v plánu postavit, vlastně začít si plánovat úplně novou baseku. Ale já bych si chtěl, bych si chtěl postavit prostě tady na tomto místě prostě fakt obří baseku. Už jako v hlavě mám takový menší jako plán. No, už zapadá slunce. Tak, no, každopádně tohoto věcí bych chtěl mít jako součástí toho, té basky. Jo, jako já mám takový menší, jakoby nápad. Vystavím nahoru. Tak, hele, takhle. No, počkat, já půjdu tamhle dál. Protože já totiž potřebuji vidět jakoby celou tu oblast. No, asi takhle nějak. Jo, tak tohle bude hodně zajímavý ještě. Protože já bych vám to vysvětlil. Tak já bych vlastně asi chtěl udělat takhle velkou plošinu. A na té plošině bych si právě že chtěl tu baseku postavit. No hele, ne. Buď tu plošinu velkou, a nebo bychom tam taky mohli to nějak zlepšit ten terén. A nějak to postavit na tom. To ještě uvidíme. Uvidíme. Uvidíme to teď. Protože já si zajdu do toho. Do našeho skladu. Já jsem si tady uskladnil pár věcí. Takže jestli jako vezmu co nejvíc toho stonu. A půjdeme tudy, já jsem tu velkou plochu. No hele, když se na to teďka dívám,
Napadlo mě, že do prdele. Sorry lidi, že tak koktám, ale prostě jako ne. Napadlo mě, že bychom tady někdy v budoucnu mohli postavit most. Prostě most z koblu. To není vůbec špatný nápad. Tak jasně, a tím pádem tohleto. Hej, ale produkuje to celkem dost? Jako ne. Ne tolik, kolik já potřebuju, jo, ale celkem dost. Což znamená, že do toho do tu farmu vlastně, wow, vlastně rozbijem. Dáme vlastně úplně celou pryč. A postavíme ho v té naší velké bejsce. Že chci, můžu chodit Kalpander. Jo, tak mimochodem, teď jsem si vzpomněl, že jsem vám chtěl říct, že tenhle týden v pátek, a nebo příští týden v pondělí, mě dojde takový hodně speciální balíček, na který bych chtěl dělat unboxing, takže dej odběr, jo? Ať ti dojde upozornění, ať to video na unboxing nezmeškáš. Protože jako je to fakt hodně speciální věc. Jo, a toho minecartu se zbavíme jindy. Jo, ještě si musím zajít domů pro lopatu. Tak svoji enchantovanou lopatu jsem bohužel nikde najít, ne. Jsem prostě nemohl nikde najít. Tak. Takže já přemýšlím, jak to udělat. Protože jestli já tady prostě fakt udělám tu velkou plošinu, tak to bude. Já fakt nevím teďka. Já už vím. Dobrý, v pohodě. V pohodě, už vím jak na to. Se vezmu tyhle ty. Tyhle ty srandy. Tak. Ještě ušlapu. A tak. No již. No tady ještě jeden, pojď. Tak. Jo, pro to co chci udělat, asi bude ještě potřebovat stone cutter. Tak. Máme ho tady. A já teda začnu s tím, že já si udělám takhle stone breaky. Tak z těch stone breaků takhle možná i nějaký schody. Jo, hej, to bude geniální. Takže já jsem se rozhodl, že já teda tady nakonec udělám plošinu nějakou a bude to hrozně epic. Jak říkám, já ještě furt nemám takovou představu o tom, jakoby jo, mám, jakoby něco tam je v té hlavě, jo, ale nic moc. No hele, jako že mám tolik FPSek, tak bych to mohl zkusit vyrenderovat v 60 FPS. Jako 1080p a 60 fps. A nevím, to jako bylo by to fakt super. To rendro. No hej, tak mám dokonce 70, ty vole. Jako já si myslím, že by to bylo fakt hodně super, jako to video renderovat. V těch 60 fps. Máme jednou nezaměstnanýho villagera. Čekat? Jo. Takže já tady teda začnu dělat tu plochu. Já to si střihnu. A tak. Jdu na to. Tak asi po hodině a půl
jsem tady konečně udělal. A už si že Red Dead Redemption spáčnu 20 fps. Jo, je to velká plocha, na které bude fakt seranda stavět. No ale jak jistě můžete slyšet, tady dole jsem to jaksi neosvětlil. Jenom osvětlil jsem jenom kus. No tak, ty vole, no to... Tak, dobrý. Jak jsem říkal, že mám teda v hlavě ten nápad, tak při stavení tohohle jsem ten nápad změnil. Původně jsem tady chtěl udělat jakoby pyramidu, protože já jsem se chtěl jakoby inspirovat jedním videem, který byste měli mít teďka dole v popisu. A ještě jedním youtuberem, jmenuje se Impulse SV, myslím. A asi Bejskou byl Hermitcraft Season 7, myslím. No tak protože tím jsem se chtěl inspirovat, jenže jsem se zase uvědomil, že si nepostavím pyramidu úplně jako na obdélníku. No jako by šlo by to, ale vypadalo by to mě blbě. Tak jsem tam přišel s úplně jiným nápadem. Ale vlastně, hele, budu moc spát, když jsou tady ty monstra. To budu. No když to tady pode mnou je ta osvětlená část. V pohodě. Tak očkovala v bloku. No, vlastně napadlo mě, že bych tady vlastně mohl udělat prostě... No, prostě další obdělník, no, zkrátka. Jo, jistě jste si všimli tady těch kruhů, co jsou tady. Tak to budou takový jako věže. Možná, že ty... No, hele, já to udělám větší, ty kruhy. Jo, a nevím, kdo jsem to zmiňoval. Ale našel jsem ten Pillager Outpost, což znamená, že bychom mohli v příštím díle postavit Raid Farmu. Protože opravdu, ne, že bych umíral jako nějak často, ale hodí se mi jeden extra život navíc. Jo, a jinak teda, když o tom teďka mluvím, tak vlastně včera jsem... Počkat, hej, to je špatný. Nebo není? Jo, je. Včera jsem viděl první epizodu ze série Hardcore. Pokud o tom ještě nevíte, tak se na to běžte hnedka podívat. A jako pro mě, ta epizoda měla celkem dost velký úspěch, protože jako pro mě, jako mělo to 4 zhlédnutí, ne, 5 zhlédnutí a 4 likes z toho, takže 3/4 asi, jestli mi počítat, tak 3/4 lidí vlastně dal tomu videu like, což je fakt super. Jako opravdu vám děkuju za tu vaši úžasnou podporu. Jste se vod neskuteční všichni. Tak, jasně, že bych měl takhle první věž. A potom... Takhle bych potom pokračoval. Takhle nějakou prostě zeď. Jo, já jsem se ještě neukazil, jak jsem si udělal vlastně dekorace tady tohle. Vypadá to nějak takhle. No ale teď já se napadlo, že bych možná mohl dát i takhle sleby. No jasně, hej. Jo, udělám to podobně, jak máme v té naší tý. Ježiši, hej, tak mi začal pískat fuchu.
Fuj. Dobrý. Jasně, my jsme to asi mohli udělat tak, jak máme v té naší pouští vesnici, že bychom semka dali hříže. Hej, ale tak to by vypadalo hodně dobře. Jo, ale teda, tady je spodní části, popravdě ještě nevím, co bych dal. To ještě uvidím. Jako možná, že už tam nechám jenom takhle prázdný, no. Jak říkám, to se ještě uvidí. No, takže, jak říkám, hele. Zase bych kruhy ještě dal, tam ještě na těch rozích. To ty bych taky teďka rád zvětšil. A potom bych to zase asi střihnul. A asi dodělal bych to, co znamená, že už byste už viděli ten finální produkt. Tohle je noční můra každýho buildera. Jestli znáte takový to, že když se s něčím serete, jo, myslím, že stavíte něco, celý den, celý zasraný den, a potom zjistíte, že se to asi vůbec nelíbí. Jo. Přesně to se stalo od mě. Přesně. To je ono. Já jsem tohle totiž stavěl s tím, že já posledním si prostě obřežit bejsku, ve které já budu bydlet. A je chrám. No chrám, to bylo spíš přijde kostel, nebo tak něco. Takže teda, jako naštěstí jsem ještě nestihl udělat interiér. Jo, můžu tady z těch míst zabít. Jo, takže tohle je ono, no, ale já to takhle nemůžu prostě nechat. Já to prostě musím dát pryč. Ještě příčerný. Hej. Moment, hele. Hej, tak teď mě napadlo úplně geniální využití. Jako bude to fakt příšerný, ale bude to fungovat. Já si zakladám, myslím, úplně všechny farmy, co tady půjdou. Chtěl bych tady udělat i kelp farmu, protože se z těch vypečených kelpů, jestli se tady vyslovuje, se dají udělat ty kelp bloky a ty se dají potom využít na topení. Ale hej, zkoušel jsem to, ale opravdu jako je to něco jako blok uhlí. To prostě vypeče hrozně moc. Takže mě napadlo, že jsem tady na jednu stranu mohl dát kelp farmu, tady na druhou sugar cane farmu. A tamhle, že jsme dali tam tu naši farmu na obilí. No, možná, že ne na obilí, možná, že bych tam dal ty rkve a brambory. Ale musím říct, že to mě napadlo jako právě teď. No, takže... Jo, já jste si všiml, že jsem tady dělal takový go-swing, jo, takže... Takže, okej. Okay. A dal jsem to dělal dovnitř, jo. Je to tam blbě vidět, ale je to tam. A ukážu teda... Udělal jsem taky větší progres na tom skladě. Čekám, já to ukážu. Trošku menší. Čeja díra. Jo, dostal pryč beacon. Aha. Dostal jsem pryč beacon. Udělal jsem tady jako celou řadu těch čestek. Jo, všecko by to tady nemělo být tak, jak má, tady v tom jsou nějaký bloky. Tady je hlína. Jo, tady by taky hlína, no. Jo. No, ale... Jako začalo to bejskou a skončilo to...
No a skončilo to prostě obřadí budovou, do které byly všechny farmy. To je super. Že zatímně někdo. Nevadí, hele, nějakou velkou vejsku si uděláme někdy jindy. Ale budu s tom muset nejdřív naplánovat. Protože tady s tím jsem prostě přišel jen tak, prostě čistá jasná. A... No a takhle to prostě dopadne, když se nenaplánujete své stavby. Takže bych teda... Ale buď bych sundal pryč tohle, anebo bych asi dal pryč tamhle to, tamto vězení, a postavil bych to tady takhle vedle toho, ale mnohem větší, muselo by to být větší než tohleto, protože pokud je tohleto jakoby na farmy, tak tohleto musí být několikanásobně větší. Ale musím, jak říkám, musím se naplánovat a to plánování zabere několik hodin, možná i dnů. To znamená, že se budu se sám o tom world edit a v kreativu to nějak pošefit. Ale to uděláme jindy. Já bych teda asi začal tím, já když vůbec nevím, kolik máme času. Takže jedám za toto všechno, tohle celý dám pryč a dám to tamhle do toho. Jako, jasně, udělám to samozřejmě ve středu, jo. Protože pak pryč to je také nuda. Tak, už je to celý pryč. Konečně. No ale jak se tady na to tak dívám, tak bych vlastně tady mohl tak trošku vylepšit ten terén, ne? Okay, tady je velká díra, opravdu vůbec nevím proč, opravdu tady o té šestce ani nevím. To jsem zjistil až teď, že tady vůbec je. Jo, a taky při tom ničení tady jsem našel tuto díru, ve který byl ten drowned, nebo jak se to čítá. No a napadlo mě, že bychom si mohli... Já mám psa? Dobrý, to je jedno. Okej. No ale podle mě, že jsem se mohl udělat farmu na tridenty. Protože já žádný nemám. A v survival jsem zatím ještě žádný nezískal, takže by to mohlo být celkem zajímavý. No, hned to tady vypadá líp. Takže já půjdu teďka dovnitř. No a tam to já postavím, ale postavím to mnohem větší. Takže spolu dát tady ty plenky tady do těch mých čestek a půjdu si vzít ty stone brick, pojde se nic. Takže hlínu máme, takže já tu udělám si... Moment, hele, já už jsem ještě udělal ten redstone, že jo, jak to tady bude vypadat. Moment, takže to znamená, že já tady takhle možná rozbiju. Třeba tam je. Moment, kolik to musí do bloku? 8, že? 4, 5, 6, 7 a 8. Jako vážně, úplně všechno mi spadlo dolů.
Tak jo. Takže takhle. Jo. Jo, je to vysoké. Takže tady udělám takovou... No prostě tohle. Prostě díru pro ten... Díru pro tu hlínu. Myslíš, že jsi nechal pilička, že ne? Ano, slyšel. A tohle taky drowned. Ok, jo, takže se budeme ještě špíjat ven na ty pilíčery. No jo, ale nevím, kde je tady. A tady jsou všichni. No nevadí. Wow. No, tyjo, hej, já kdybych měl své featherfalling boty, tak už jim se zase koumí. Ne, nebudou po ní střílet, doufám. Hej, já se tak budu muset zajít dolů pro ten. Pro ty stone breaky. Že se nechce chodit a já tam umřu. Že hej, těch monster je tam hrozně moc. A nic, kašlu na to. Kámen se dá vždycky natěžit. Já se nebudu se týta osvětlit tam, protože ty zvuky mě fakt tam štvou. Takže takhle se vznu tu ručku, ne to osvětlit. Tak. Tak. Teď já se došlo, že tato řada tady vlastně vůbec být nemá. Dobrý, takže se vznu takovou tu hlínu. Jo, a nebo taky nevezmu. Nevadí. Protože tady půjdou ty dispensery. Taky mám jako. Kde mám ty dispensery? Tak jsem se zautil domů pro nějaký ty dispensery. No všechny ty dispensery asi přijdou sem. Já to bude mít víc pater. Mí ne tři, ale mnohem víc. Tak, co teď? Teďka bych možná... ...dal pryč tohle. No jasný, ale jsem taky můžu vydat nějakou farmu. No jasný, hej, semka dáme tu melouna pumpkin farmu. No tak, cíle. Lidi, hej, kde je tady genius? Kdo? No a semka to samý, se tam můžu vydat pumpkiny a semka můžu vydat melony. Jako chodit se semka bude teda pěkně na hovno, ale... To nějak asi úplně neovlivním. No je, tam musíme kýbl vody, takže já teda vyzkouším, jak to jde. Aha, komentář, ale takže to vypadá, že můžu mít ještě o jeden blok. Tak a tak. Jo, ale nemáme hlínu. Tady je hlína. Nesím bordel tady. Ale jen 5, což je málo. Jo, takže já se zajdu. Nebudu ještě nějakou hlínu asi natěžit. Vážně jsem to řekl natěžit? Myslel jsem tím vzít si to všechno z čestek. Víš, počkat, on asi to tady nejde vůbec vyjít, nemusíš, jak já se chápu zdat sklo. I když to já bude chtít asi trochu víc písku, ale to vůbec nevadí, to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Tak. Takže tady mám teda takhle to.
Ne. Ne, hovno. Hovno vlastně. Tady, tady asi musí být bloky. Protože tady potom bude ten redstone, že jo, kdyby tam bylo to sklo, tak... Tak ten redstone bude vidět. Moment, hele, takže ta skočím dolů. A pokusím se... Nechci, protože já... Já si tady tam prostě ty stone bricky musím vzít, typu. OK. A jo, jasně, já... No tak... A kurva, o kurva, o kurva. OK, OK. Dobře. OK, myslím, že se vezmu chestplay na sebe. Ne, kruci. Jelej. OK, tak. Tak, dobrý, v pohodě. Pojď, zvládám to. Tak, musím se vzít torče a osvět to tady. Jo, dobrý, já, takže teď už to není zase tak zlý. Pojď, takže tenhle zubík se postará o to. Ne. Jo, dobrý. Kokos. Tak, osvětleno, konečně. No, že teď ty, jak se dostanu nahoru? No, už je do vínu. Počkat, vlastně. My to asi musíme dělat takhle. Tak. No, že myslím, když chceme dát ten redstone. Jo, ty dispenzery jsou teda pěkně daleko. Takže takhle sem dáme bloky. No a takhle už tak musím vylezem nahoru, to zbijem a tam dáme ten redstone. Tak už to mám tady zapojený, ale teď když já tím tak přemýšlím, tak jako se to řešíme vodu. Nad tím jsem se nepřemýšlel. Sakru. No. Jako. No moment, hele, já něco vyzkouším. Takže mám vodu tady takhle do těch všech. Že té vody nemám dost. Takže si musím zaležet pro další. Tak, udělal jsem si 38 kýblů. Maroše, všechno jsme někdy vidět do inventáře. No přesně na to jsou shulker boxy. Jo, tyhle, jak bych to dát měl. Protože ty všechny čtyři, nebo tři, co jsem měl. Asi, nevím, no prostě v nějakým díle. Jsem použil ten šedej, černý, až ještě nějaký. Tak, zmizeli. Jo, prostě jsou pryč. Nejsou. Prostě jsem je ztratil. Takže je to úplně super. No a když mi máme tady tu vodu. Tak mě padlo se dát
tohle sem. Sakra. No. No tak přesně, přesně tohle jsem se obával. Že ono se to takhle zaseknulo to. Sakra. No tak co teď? Co teď? Ale možná ještě tou vodou. Moment, jestli tady ještě budu ten nekonečný zdroj, abych furt nemusel chodit s nějaký blám furt ven. Takhle. Tak. No, ale zkusme dát ty kýble sem. To vůbec nevadí, že to bude tec dolů. To je naprosto v pořádku. Tak. A protože to tady bude asi zadělaný, jenže to vode dosáhne jenom tyhle 4 bloky. 4 bloky dál. Ale i pod to dát nemůžu, protože to je ten redstone. Takže jak to udělat? Jak to udělat tady? No jo, ale každopádně ještě jsem to musím dát. Zkusit repeater. Tak. Jo, super. Dobrý, to, takže vodu máme tady, ale... No hele, já si to tady pokusím nějak vymyslet. A se to střihnu a uvidíme se za chvíli. Tak asi po hodině a půl už to tady mám konečně hotový. Ještě tady budu muset nějak vymyslet ten systém toho sbírání. Takže jestli by ten systém toho sbírání, jako to tady všechno popadá, tak abych to... Jasně, že bych se nechal hopry a... A tak. Ale to uděláme... Pravděpodobně nevím kdy. Každopádně to asi... No, já už to asi pro dnešek ukončím. Takže dejte like. Moment. Tak. Dejte like, odběr, sdílejte tohle video mezi své přátelé, pokud nějaké máte. Dejte mi follow na Instagram a to v popisu. A zatím čus.